prosím, dovolte, abych tady se takhle ukázal. Taky ty plavky, co jsou zakázané ve větších bazénech, ne? Přesně tak, to jsou ty plavky, které nosí jenom lidi, kteří mají strach, že mají tak velký penis, že jim vypadne třeba bokem ven. Jo, tak. A jinak, ahoj kluci. Já nevím, jestli se vám to někdy stalo, ale stalo se vám někdy, že se za vámi přišel vyfotit nějaký fanoušek a strašně se mu klepala ruka přitom. Šel proti mě nějaký kluk a úplně mě viděl a říká úplně, dý, můžu se s tebou vyfotit? A já říkám, no jasně, pojď. A kde se mu prostě klepala ruka. Ježiš, to bych neměl dělat. Už to jako šlo vidět, že je prostě nervózní a já se ho ptám. Hele kámo, ty máš nějakou nervoz, že se tak klepeš? To jako se nezeptal, já jako ti nevěřím. Týpek se na mě úplně podíval a říká, no mám epilepsii. A já úplně, ježiš kámo, já se moc omlouvám a on, dělám si s tebe prdel kreténe a nezapomeň to říct na streamu. Já jsem došel tak daleko, že jako mě ten Overwatch začíná čím dál víc a víc lákat a já mám pocit, že to začnu za chvíli asi hrát, no. Akorát ne, nehraj to, Štve mě, že to není stream hra, ale jako už asi by to nebyla stream hra, co jsi to teďka zalhal tady. Protože když to streamuješ i ty, tak mě to nebaví. No je to nuda watch. To snad není pravda, viděl si budeme playe za Reapera? Takže Stero, ty jsi dneska vybíral trailery a počítám, že asi budeš i pouštět. Aha. Říkáš pouštět? Ne, tak na to nemám nic jiného, pokračuj, řekni něco jiného. Okej. Call of Duty. Blbec. Viděli jste film V hlavě? Podle mě jakože asi jeden z nejlepších animáků vůbec. Mi se hlavně hodně líbilo, v hlavní, vole. Ne, to jsem zvedl světové válce. Ty jsi dneska dobrej, vole. Já jsem chtěl říct, jako mě se líbilo, jak tam naběhlo to s tím Shrekem, jakože to je od tvůrců Shreku. Jsi si vzpomněl na Shreka? Shrek is life, Shrek. Ne, protože já jsem si vzpomněl na to, že teďka nedávno jsem viděl, že jo, prequel ke Shrekům, takže jako, že jsme se dozvěděli jeho origin story. Jo? Jako, vlastně, tak jo? Warcraft, ne? Tak takový úplně náběh na joke, proč jsem to neviděl, prostě jako. Už je na to prostě Hej, já asi někoho vyhyknu, ale já nechápu, kdo může být tak hloupý, že prostě nepozná, že teďka to asi vyřizovat nebudu. No a pak vlastně si pamatuju, že to všechno skončilo tím, jak hej, já už vím, kdo mi volá, já jsem si objednával jídlo, ty vole, moment. To je retard. Úplně, nechápeš, že teďka není ten vhodný moment a to dneska dohodnu, tak Hej, víš, co by bylo úžasné? Udělat crossplay, kdy ty bys byl prison architekt a já bych ti utíkal z toho vězení. A víš co, ono to tak je, ono to funguje, není to úžasné? Ale já bych to chtěl dělat v escapistovi, abych tam byl uvězněný s mýma sabama a spal s nima na pokoji. Ne. Hele, mě úplně bohatě stačilo, že ještě ve starém bytě, v té garzonce, co jsem měl, tak prostě když byla v noci noc, jako to, když byla v noci tma, a vypínač na světlo, tak byl až u těch dveří jako vstupových na chodbu, kde byly další byty. A Didi začal úplně z ničeho nic, že já jsem takhle ležel na posteli a on si takhle sedl na postel a koukal se upřeně do té chodby. A já úplně, kámo, tak teďka mám se tam jít podívat, nemám se tam jít podívat, teďka co on tam vidí, co on tam nevidí. Mě napadlo v jednu chvíli, že tam zkusím hodit míček. Jakože tam prostě hodím míček a pak jsem se bál, že se mi ten míček zase vrátí, že jo? Takže na klasickou tu svěží vlnu, která jsme. OK? Pauza! Oh yeah. OK, uvidíme se za chvíli, dáme krátkou pauzu a pak nás čeká hlavní téma. Strakeš, mate. Papa. Řekněme, že lidi, co mají velký penis, tak jim to trvá díl, než ukončí potřebu na záchodě. A proto mi to trvalo tak dlouho, než jsem si ho přiběhnout a přepnout to zpátky na scénu. Dámy a pánové, vidíte zpátky u podcastu po krátké pauze. Implikovalo by to, že Sterek musí mít největší penis. A on nechodí na záchod určitě. Znamená to to, Stero, byl jsi na záchodě? Jo nebo ne? Jako... Byl jsi na záchodě? No byl. Sakra! Kurva! Sakra! On tady rozjížděl hypotézu, že lidé, co mají velký penis, to trvá moc dlouho, protože chtěl na sebe to. No to si píš, že jsem byl na záchodě a já jsem tady daleko. Já jsem odjel jenom kousek odsud a pak jsem jenom tak a dokutokalalo se to až do koupelny, ty vole, a přesně na mísu. Já třeba jakmile se řekne mobilní hra, tak si úplně vzpomenu na Clash of Clans, který jsem prostě hrál. A ono je strašně moc tady těch věcí, prostě oni jsou Clash Bullshit, Kings. Clash Sterak, Clash of Kings, Clash of Mages, Clash of Clashes, Clash of Clashes a prostě úplně milion věcí. Díky strašně moc, že se na nás koukáte, že se vám tahle show líbí a uvidíme se v neděli. Pa, pa, ahoj, čau.